Jinak se Vitore, No? já bych ti chtěla říct, že dnešek jsem natáčela. Já jsem si hovoril, že to, že nějak divně hovoríš. Jo, Je dáváme to nějaký double easy. bolt? A čekej. Jako vážně chceš zkusit, jestli náhodou nevypadej Jo, z chci. mapy? Ale to zkouším. Nefunguje to. Okay. On to. Já jsem si tam už dala krásného Kde? svého kuchaře s vidličkou. Protože je kuchař. Proč má vlastně to vlastně, vidličku? Počkej. No, hej, No tak proč nemá třeba nůž? Víš, jako když si představíš, že by si byl ten ta postavička, tak máš tu vidličku, musíš píchat místo krájet. Chápeme se? Jo, ale přemýšlím nad kravinou, ale... Cože? Limodáma, ano. Ale ona je fakt roztomilá. Má by mi naštvaná, a už by to nebyla Bčková farma. Už teda by to byla taková... Ačková farma. Jako... třeba ještě by mi k sedělo, kdyby byla celá v růžovém třeba. Myslím si, že to by se mi fakt líbilo. Já si sem dám pak ty vičky kvůli těm... Ježišmarja, kvůli těm neviditelným, jak tam jsou pak zase. Jo, asi jako, aby si tam jako dával spíš nějaký věže nebo já tak, bych asi řekla, teda to je moje teorie. To dává ti na pohodu. I ty gonskové. Já si mírají. Taky myslím, to je minule, když jo... Aha, že minule, když jsme to hráli, tak nechápu tam ty lidi, ty jak byli první. Abo dávali ti postavy úplně daleko jako od tej cesty a nič nerobili. Toho šéfa úplně na konci mapy někde dal. Jo. Pane bože, čo si myslíš, že oni dočáhnou na celou mapu? Jo. To by bylo dost divné. Možná jo. Nice. Já si teďka šetřím na slime. Tu šetřím na farmy. Mám tady královnu, ale je trošku otočený. On jde. Nemám vás rád. Kouká do zdi. Prej s náma nemluví. Už ho nemám rád. O, jo, dobré. Jo. Jo, scientist, nice. Jo, pak jo, si dám. Tam dej taky toho slimíka. Já budu šetřit ještě 300, bych měla na 15, abych ho mohla zvýšit. Okay. Kdyby náhodou... Ježišmarja, jak čumí do té zdi. To je se teda ještě divný, tak kdyby se fakt jako urazil. Ale goblin. To je na pohodu. Možná si tam ještě dám... Jasné. Jo, dobrý snad, možná. O, je nabě. Mohlo by jo, to být lepší. Slimově. Ale jo. Tak on neprojde, protože už tam máme, že jo, ty slimíky. Ježiš, já už to mám toho takže hada. Takže v pohodě. Hada, jo. Jo. A už ho máš zase ve vzduchu. Teďka ho máš v dost jo, divný jo. Poloze, co měl. Ne, a schválně tam teďka lezeš, viď? Ježiš. A co ty nevymyslíš? Nesměj se! Nesmíj si, já se chci taky smát, nech toho. Počkej. Já na nic čekat nebudu. Impossible. Jo, jo. Už mi zpíváš, jo? Ne. Já mu to pak řeknu. Nebo můžeš, ale řekni mu, že už mu to nikdy nezaspívám. Že má smůl. Dobře. Měl s náma hrát. Mám takový to, máš smůlu. Farma. Bys jo, taky jo, mohl jo. Jako něco dát, než jenom farmit. Skip. Bylo by to celkem fajn. Jenom jako slima, ale celkem ubodí. Ne, najdi si svůj šutr. Necpí se ke mně. Okej, mám rakodrapy. Tu
selfie. No jasný. A tohle taky čumě tam do zdi. To víš, musím si už udělat, no. Jo, ale zase na druhou takový to, já budu ještě víc uražený, tak se otočím. Ne? Tak ne. No, má už hůlku, ten můj. Je Harry Potter. Jo. Trošku dost takový rozlizlej, si myslím. Kdyby Harry Potter byl slime, tak asi tak nějak. No. A teď máš vankuš. S kameňou, ano. To je normálne. Počkej, kolik málo, dosť málo. Já jsem vyhrál jenom medium. Z toho Skeleton Kinga. Takže teraz vyhraju možno, že i to. Easy. A možná, že budu mít na toho bajta, na to, na ten počítač. Aha. Tohle to jsem dala trošku tak jako já, to je v pohodě. Nevadí. Dám tady spektra k tomu scientistovi. A to je strašně hustý, jak můžeš prostě kliknout na tu postavičku nějakou, nebo i slima, nebo protivníka, a jdeš s ním. Jo, ano. Jakoby ten spektr, že jdeš s ním, chápeme se? Ču, ču, ču. To je fakt jako dobrý. Nebo aspoň mně se to líbí. Ježiši. Teďka jsem ti nechala tvé solo. No co, musel jsi stoužit? Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. A tak počkej, v jaký hře je ta písnička? V nějaký hře je ta písnička? Počkej, já si to můžu pustit, já to jsem iba typovalka tam je. Speedrun, ano, Speedrun 4. Dost stará hra. Jo, Speedrun 4. Ta písničku jako znám, no, já furt odkud je to z toho. To je dost známá hra, asi každý dohrál. Určitě aj ty. Ale nemůžu už chodit ty protivníci trošku dál. Já bych si chtěla zastřílet s tím dočáhne potom, jako tomu spektrovi. Jo, to je můj scientist. Já musím posunout, protože na něj nedošáhnu. Jo, už došáhne. Já teďka, vím. Sakra, kde je to pole? Já vím, ten spektr je moc celou mapu. Skoro. Ale nehovor to hlavně vývojárom. Oni by ho nerfli, že by to je náprd. Pak by si ho normálně chcela jít delet. Hej, ale oni aj dobrý na... jo. Kolik to má moc 35 má medium a hardcore, to mi zdá. 25 jenom? Ježiš, ten Dark Skeleton, okej, okay, to je problém. Aha. A je dost silný. Ok, no dáme ho, ale... Ne. No veď, on v tom hard, on dáme ho mega. Celkem ubíraj právě. Boom, upgrade. No to teda. Ty vogu, já ani nemůžu na ty svý panáčky, jak tam máš ty svoje. King? Čože? Ty pípra, to je trošku, počkaj. Jej. Tak to zase asi neuděláme. No tak jako, potěl to, mu ubereme 28 tisíc. Podle toho Dark Skeletona. A ne, počkej, jsme mu ubrali někoho, 5 tisíc. Jo. Já na prvnou slima. Ještě stovku potřebuju. Dobrý. Jako vypadá zajímavě, jak nemá jako ani, jak má jenom, to je jako jedna noha, nebo to je spíš jak duch, kdyby končil jako ten skeleton. Tak upgrade, duch prostě. Brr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 
Jo. V pohodě to, to zabijem. A ten tak defeat quick. Jo, už jdeme konečně na to Skeleton Kinga. Nehroč to hned. No tak jako... No, a mě to zpomalí. O, teda, počkej, nebudem to zakrikovat, lebo ještě zrych, já jsme v prdelce. Jo. Ale jo, přesně, nezakřikni to. Fúha, počkej, mi mu dávám hodně. Jo? Dost dobré. Jo. Fúha? Jo, fakt? To je v pohodě. Super. Na pohodu. To... Za chvíli GG. Ale buď rád. Ještě jsme nevyhráli a napísal GG. Jo, je, jo. Jo, to je fakt, ale jo. Už má půlku jakoby pryč. Jak dočáhnu? Tak vezme. Jo, můj tady nedočáhne, ale pak když je tady, tak zase dočáhne. A tu ho budu rakti úplně. Jo, to dáme. Já si dávám ty vepředu věci pryč. Okej. Okay. A dávám je dozadu. Jo, toho dáme, to je v pohodě. Teď pohoda, kdyby se portnul nakonec. Pejď. To by som jim normálně dal report. To by bylo asi hodně něco špatného. Nech si to strče. Takový to, třískneš takhle tou myši a řekneš, to už v životě hrát nebudu. Podváděj. No, je, to bych musíš zase tak moc pomalu, neobrali asi. Musíš rychlejš. To by mohl moc rychlej. Ale jako ano, to by mohlo nějak zrychlit, že... Jo, to jo. ...spraje každou enemy a... Ale fakt je to pomoc. Jo. To je hustý, jak ten slam má pak tu židličku. Po mně vanko už pohodlnější než židlička, tak to je no. Podle toho, z jakého materiálu to je. Jo. Už ho nestudí zadek. Jo. No to má, on má tu židličku. Hej, ten bankuš a židlička je z kameňa. A on někým. Potom len tak skáče. To ani není pohodlné na tom sedět, pane bože. Je strašně divný. Ježiši. Jo. No jo, no tak každý mu prostě bylo něco čivavu. Štěkač vonku. Okej. Okay. A teď nějakého velkého psa. No je bitka psou je vonku asi. Chihuahua versus nějaký velký pes. Jo, dost. Já nechci mať chihuahua. No, chihuahua jsou agresivní. A jedna moja spolužáčka má ráda chihuahua, aj má chihuahua. Ale tie ani nejsou také agresívne. Oni jsou v pohodě, no mají se dají pohladkať, nič nerobia. Aha. My máme agresivní. Jej! Jo jo. To je takový jako zrzavý prasátko. No vidíš, ještě čtvrtka mu chyběla, to než by tam došel. Ne! Šest! Jo. Oh, jo já vím, ale... A můžu mít toho skeletona. Šest peníz! O můj bože. Šest peníz do toho bajta, ale ne. No tak, nějaký kód. Kód. Hledám kód. Nevadí. Jej, babička, ježiš, dáme ještě jednu hru a už to budeš mít.